Dobrý den, máme pro vás nové těšínské minuty a jsme rádi, že jste si na ně našli čas. Městu Český Těšín se přednedávnem podařilo od Českých drah získat poměrně rozsáhlý pozemek nedaleko vlakového nádraží. Více v prvním příspěvku. Volná plocha, kterou dříve využívaly České dráhy, se časem stala problematickým místem, kde se scházeli bezdomovci a kupili odpady. My jsme velice rádi, že se podařilo dotáhnout směnu s Českými dráhami tady tohoto pozemku. Nacházíme se na ulici Hraniční a Tovární. Je to takový ten trojúhelník, který byl velmi problematický, protože se tady zdržovali, řekněme, problematičtí občané a ve dne i v noci tady páchali, řekněme, nekalé aktivity. A měli jsme tady velmi často stížnosti občanů, kteří bydlí v okolí, protože se to tady nedalo. Teď má město konečně nějakou páku, jak to tady řekněme, zkulturnit. Město zatím připravuje plány, jak tuto lokalitu využít co nejlépe. S ohledem na strategickou polohu v blízkosti centra, v blízkosti nádraží, tak jako nejjednodušší se jeví nějaká varianta parkování, ať už parkovacího domu, patrového, zakopaného, v první chvíli asi prostého parkoviště. Připravujeme plány, je to opravdu ve fázi přípravy, nerad bych teď něco sliboval. Plány města v lokalitě vedle vlakového nádraží budeme dále sledovat a dozvíte se o nich v těšínských minutách. Den Země připadá na 22. dubna. Toto datum letos vycházelo na sobotu a tak už o den dříve v pátek 21. uspořádalo město Český Těšín na náměstí celodenní program zaměřený na ekologii a ochranu přírody. Den Země uspořádalo město Český Těšín pro širokou veřejnost. Největší zájem o tuto akci byl mezi prvním stupněm základních škol a mateřinkami. Město pořádá tuto akci proto, aby vlastně udělalo osvětu dětem, mladé generaci o tom, jak se chovat, jak třídit odpad, jaký to má vliv na ekologii, vůbec na celé životní prostředí. Takže si myslím, že ta akce má velký smysl a vidíme, že dneska je tady celkem hodně dětí, už od malička, aby viděli, co se děje, jak se děje, proč se to děje. A když se takhle do toho budou víceméně dostávat v průběhu celého života, tak se může stát potom, že budou opravdu se chovat ekologicky, budou třídit odpad, budou vědět, proč to dělají, co se s tím odpadem dá dál produkovat, takže má to smysl. Na Den Země dorazily také organizace a školská zařízení, které působí na území města. Velký zájem mezi malými i staršími dětmi byl o stánek v Trianonu. Pro děti jsme si připravili ukázku vlastně demontáže elektroodpadu, kdy si děti můžou přijít a vyšroubovat si, oddělit si nějaké součástky z elektromateriálu, většinou ze starých počítačů, a zkusit si teda rozstředit, zjistit, co je to za materiál a vlastně k čemu se používá a jaké je jeho možné další využití. Děti nejvíc asi baví teda ta práce s nářadím, to teda chtějí všichni vyzkoušet, a potom jako děti zajímá je všechno, no zajímá je, co to je za materiál, a když se třeba dozví, že je tam i zlato, tak jsou z toho překvapení. Českotěšínská střední zdravotnická škola AGEL zase učila kolemjdoucí první pomoc. A třeba středisko volného času Amos mělo připravenou ukázku zvířátek ze svého chovatelského kroužku, anebo si mohli děti i něco zasadit. A k vidění byla i větší hospodářská zvířata, o které měly děti také velký zájem. Značná část prostoru na náměstí byla věnována odpadovému hospodářství a třídění. My jsme si připravili program Tonda obal na cestách, který seznamuje děti i dospělé s tříděním a recyklací odpadu. Máme tady připravený stánek Tondy obala, kde lektoři vysvětlují správné třídění a nakládání odpady, a kromě toho máme pro děti připravené zhruba 4 další menší hry, jako skládání puclí, domina nebo hácecí desku. Jsou na tom dneska děti s tou znalostí třídění odpadu? Berou to jako automatiku? Myslím si, že se to daleko zlepšuje, je to lepší, než to bylo dříve, ale samozřejmě ještě jsou tam stále nějaké chyby a ne všechny děti doma třídí odpady. Nejčastější jsou chyby stejně jako u nás dospělých, to znamená, že špinavé věci dáváme třeba do papíru, špinavé posmrkané kapesníky nebo keramiku dáváme do skla. Takže jsou tam stejné chyby jako u těch dospělých. Pokud děti zvládly hlavolamy a skládačky, mohli si u FCC užít i trochu pohybu a zábavy. K dispozici byly klouzačky z nádob na tříděný odpad a zábavné hry byly připravené i s popelnicemi na kolečkách. K ochraně přírody nepatří pouze třídění odpadu, ale také ekologická doprava. Proto byla na toto téma připravena také přednáška v Odysbusu, u kterého, jak už to z jeho názvu vypovídá, si mohli zájemci nechat vyrobit odisky. My jsme koordinátor Odys a budeme tady dělat spolu občanům odisky na počkání. Normálně v mobilním infocentru jsou hnedka, kdyby přišli do našeho běžného infocentra, tak na ní čekají 2 až 3 týdny. Takže dnes je tady vyfotíme, nemusí platit za
fotku a budou mít kartičku hnedka na počkání, nahrajeme mízdné a můžou kartu využívat, jako kdyby si ji pořídili kdekoliv u nás v infocentru. Každý kout náměstí byl zaplněný jiným tématem, věnující se ochraně přírody. Oddechovou a zároveň zážitkovou částí pak byla prohlídka hospodářské techniky s plošinou, která zájemce vyvezla pár metrů nad náměstí. Vítání ptačího zpěvu, tak se jmenovala procházka věnovaná poznávání ptáků podle zpěvu a přiblížení okolní přírody. Akce se uskutečnila v sobotu 22. dubna. Sraz na letošní vycházku zaměřenou na poznávání ptactva a přírody Českého Těšína byl v sobotu v 8 hodin ráno na parkovišti u koupaliště. A protože meteorologové předpovídali slunečný a teplý den, sešlo se tu více než 30 zájemců o poutavé vyprávění ornitologů a příjemnou vycházku. Hned ze začátku se slova ujal Jan Kondělka, který do Těšína přivezl ukázat různá umělá hnízda a ptačí budky. Tak já tady v ruce držím hnízdo pro jiřičky, což jsou ptáci, kteří žijí s námi na budovách, a to je také jejich problém. Ty hnízda jsou totiž z bláta a když my si uděláme novou fasádu, tak úplně nechceme, aby to bylo od bláta, bylo to pokaděné, takže ty hnízda jim často lidé zhazují, anebo i sami třeba nedrží ty hnízda na nové silikonové fasádě, která odpuzuje vodu, čili i bláto. V tom případě je vhodné jim dát takovéhle umělé hnízdo, které jiřička přijme, a nebo taky se dávají často i do rohu, aby docházelo k menším problémům s tím hnízděním. Máme tady hnízda třeba pro vlaštovky, ty se zase dávají třeba dovnitř budov, do chléva, do stájí, do nějakých přístřešků. Ty zase se používají kvůli tomu, aby jim ty hnízda nepadaly pod tíhou těch mláďat anebo při zase nějaké nepřilnavé fasádě. Častým ptáčkem u lidských sídel je rehek. Co potřebuje, aby se uhnízdil? Rehkovi stačí v podstatě nějaký vhodný trám, nějaké zákoutí, kam si to hnízdo jakoby schová, ale jeho můžeme podpořit také jednoduchou budkou, která je ale z poloviny otevřená. Není to taková ta klasická budka s dírkou, ale je to takový jakoby, když to tak řeknu, balkon. I když byla naplánovaná více než 3-kilometrová trasa ze sídliště Ostravská kolem přehrady, první půlhodina se odehrávala na parkovišti, kde byly slyšet a vidět různé druhy ptáků. Jeden z důvodů je získávání partnera, nechcívejte rakřiky, ptáci vydávají různé jiné zvuky. Je třeba lidem ukazovat ne to, co je někde v Africe, to sice taky, ale to, co mají za barákem, to, co mají kolem. A tím, že vlastně lidé přijdou a začnou objevovat přírodu kolem sebe, tak jednak začnou jí lépe chápat, můžou se zapojit do jejich ochrany a taky je to i jako jakýsi způsob jako trávení volného času. Jo, takže je to takové jakoby více věci v jednom a člověka to i nějakým způsobem zase pomůže, když objevuje, studuje, co tam jako roste, co tam lítá, co tam žije. Takže vlastně najednou se nějakým způsobem vzdělává, nějakým způsobem, když jsou lidi hodně k přírodě, tak jsou hodně i k sobě a to pomáhá rozvíjet celou společnost. Ornitologové pro tento rok připravili i ukázku kroužkování ptáků, když hned ráno natáhli na dvou místech sítě na jejich odchyt. Dneska jsme mohli vidět samozřejmě běžné druhy ptáků, jako byly síkorky, dlaska, holuby hřivnáče. Dokonce se nám poštěstilo a tady na přehradě, pod přehradou máme na potoku noru ledňáčka říčního, který nám tady polatoval. Ale asi vůbec největším překvapením, co se málo kdy stane, tak byl odchyt dravce krahujce obecného, že jsme chytili překrásného samečka, ale ukázali jsme i třeba brhlíka, nebo penici černohlavou, anebo taky červenku obecnou. Co je dobré, aby si na pozorování ptáků člověk vzal? V prvé řadě dobrou náladu a chuť pozorovat. To je asi úplný základ. No a potom k tomu patří takové ty základní věci, jako je dobrá příručka třeba na určování ptáků, a nebo samozřejmě dalekohled, takže buď takovýhle trošku větší, který mám já, takovýto, a nebo když už jedeme třeba na rybníky, nebo chceme ptáky ukazovat lidem a nemusíme je složitě jim vysvětlovat, jak ho najdou, tak i takovýhle stativový dalekohled. Těch možností jako dneska koupit dalekohledu je celá řada, běžný pozorovatel, začáteční nepotřebuje kupovat drahý dalekohled, ale koupí si i v běžných třeba loveckých potřebách kvalitní dalekohled za poměrně menší peníz. Měl by taky samozřejmě se orientovat v hlasech a dnes už prostě při vývoji moderní techniky si můžeme do mobilu třeba stáhnout aplikace, které nám pomůžou s určováním ptáků, takže vlastně stačí jenom zapnout telefon, spustit nahrávání a aplikace jako třeba Merlin nebo Birdnet nebo Atlas ptáčka, že nám pomůže ty ptáky už doučit. Ale samozřejmě doporučuji nenechávat to na aplikacích a učit se sám, protože se tím člověk rozvíjí.
Českotěšínské vítání ptačího zpěvu připravili členové Slezské ornitologické společnosti. Kromě této akce na stránkách České společnosti jsou vypsané akce vlastně vítání ptačího zpěvu na řadě míst, takže to není jen má akce, která tady jde, ale jich celá řada. Ty budou ještě doplněny o další exkurze s tím, jak se bude posouvat jaro a léto, třeba bude za ptáky lidských obydlí, ale 29. července bude opět vycházka tady kolem potoka Hrabínka a věci se zase budeme věnovat lesu, rostlinám a tak dále. Teďka je to zaměřeno hlavně na ptáky, protože se jedná o vítání ptačího zpěvu, takže vítáme ptáky, které můžeme vidět i slyšet, ale zase ta příroda se promění, ptáci už nebudou tolik zpívat a ukážeme si zase jiné zajímavé věci. Už po 13. na trasu na obou březích Olzy vyrazili běžci v rámci společného závodu Fortuna Běh. Jeho letošní ročník připadl na neděli 23. dubna. 3, 2, 1. Přesně v pravé nedělní poledne vyrazili stovky závodníků na 10-kilometrovou trasu 13. Fortuna Běhu. V letošním roce jim nadmíru přálo jarní počasí. Společný českopolský běžecký meeting si za 13 let vydobil v kalendáři sportovních událostí v regionu své pevné místo. Já jsem rád, že to stabilní místo má, protože každým rokem je tady hodně těch běžců, účastníků, je o to velký zájem a myslím si, že to patří už jakoby k městu, tady ten závod každoročně. A jsem rád, že vyšlo dnes počasí, očekávám, že bude hodně lidí, kteří budou okolí trasy a budou pozbuzovat běžce a sám se těším na ten závod. Uvidíme, jak se bude dařit závodníkům, kolik se jich letos přihlásilo do Fortuna Běh. Tak letos máme tady na startu 701 závodníků. Jak se změnila trasa oproti těm minulým ročníkům? Tak změnilo se trošičku v tom, že už se neběží na zadní most, ale hned tady závodníci stočí se na českou stranu a vlastně většina té trati je po české straně. To je nejvážnější, že v Těšině tylu běgáči se zebralo. To nie jest najbardziej popularny, a jednocześnie najlepiej nagradzany bieg, a jednak widzimy, że chęć biegania, chęć tego, żeby wyjść z domu, zwłaszcza dzisiaj, kiedy mamy tak fantastyczną pogodę, myślę, że jest nawet trochę za ciepło. Tego, co pamiętam, kiedyś mieliśmy już takie bardzo wysokie upały i to było dość kłopotliwe dla zawodników, ale biegaliśmy już nawet w śniegu, więc myślę, że Cieszyn da sobie radę w każdym zakresie, a ja za wszystkich zawodników bardzo trzymam kciuki. Tak já bych jim popřál, aby každopádně doběhli všichni ve zdraví, protože je to fyzická námaha, je to 10 kilometrů, není to málo. Někdo si natrénoval více, někdo méně, takže já jim přeji pevné zdraví, aby každý dosáhl toho svého úspěchu, který od toho očekává, a hlavně, aby i tady diváci a všichni z toho měli dobrý zážitek. Tak já jsem běžel několikrát tenhle ten běh a tak časy jsou jakoby podobné kolem té půl hodiny, že jo, nejlepší běžci to budou mít kolem 30 minut. A dneska je celkem teplé počasí, takže uvidíme, jak si s tím poradí třeba Keňané k 30. Běžce čekali 2 5-kilometrové okruhy od startu po břehu na polské straně, přes most na českou stranu a sportovní lávku zpět. Od prvních metrů závodu bylo jasné, že prim budou letos hrát kenští závodníci, kteří si postupně vytvořili náskok v desítkách sekund. Vypadalo to, že teplejší počasí jim nevadí. Korír, který už nebavem, zamelduje se na meci, moji drozi, numer 3. I zrubši mu velký brava! Do cíle jako první doběhl Keňan Albert Kipko Korir Tonuj, a to v čase 28 minut 59 sekund, čímž vytvořil nový rekord Fortuna běhu. Tady je druhý. O 31 sekund později doběhl jako druhý jeho krajan Kennedy Kipkemui Rono. Třetí místo ve Fortuna běhu patřilo také keňskému běžci Hillary Kipkumajo Kimajo. Čtvrtý v pořadí pak dorazil do cíle Mikola Meška z ukrajinského Charkova a pátý Silvester Kuster z polské Wisly Wielkej. Ok, this was good. Even though it was a lot of challenges, but I'm happy. The race was good. The climate was also good, and I'm so happy to be the second place. První mezi ženami byla v letošním Fortuna běhu na 9. místě Polka Sabina Jařabek z Kielc s časem 33:54, které se podařilo předběhnout Keňanku Phyllis Shebrio Kipkerio, druhou nejlepší mezi ženami. Pierwsza brawa dla Sabiny, pierwsza kobieta zameldowana w tym momencie. Kipkerio. Pierwszy raz startowałam w biegu cieszyńskim, no i zakończony z pięknym rezultatem, pierwsze zwycięstwo.
Bieg był bardzo ciężki, no stawka niesamowicie mocna w tym roku, nie spodziewałam się tego. Od początku bardzo mocno szłyśmy z dziewczynami, no i w zasadzie zwycięstwo dopiero rozegrało się na ostatnich metrach. To było ostatnie 500 metrów, gdzie już powiedziałam, no albo wóz, albo przewóz, wszystko na jedną kartę. Kenijka zaczęła ruszać, ja za nią ruszyłam, no i jak już poszłam, to już do końca, już mówię, nie oddam zwycięstwa, wiozę do samej mety. Stupně vítězů byly obsazeny těmi nejlepšími, ale 13. Fortuna běh si užili všichni, kdo doběhli do cíle a možná překonali i sami sebe. V sobotu 29. dubna začíná už 25. ročník filmového festivalu Kino na hranici. Nabídne filmové novinky i retrospektivu. Na milovníky filmů čekají od soboty 29. dubna do středy 3. května desítky promítání filmů na různých místech, v Českém Těšině i Češině. Kompletní program najdete na webu na adrese www.kinonahranici.cz, kde je možné si zakoupit akreditace. Letošní Kino na hranici slavnostně zahájí koncert filmových melodií v podání Krakovského symfonického orchestru v divadle Adama Mickiewicze v sobotu 29. dubna od 19 hodin. A kromě filmu je v rámci festivalu připraven i bohatý doprovodný program. Unikátní protidrogový vlak Revolution Train vyráží na své tradiční jarní turné, během kterého zastaví také v Českém Těšíně. Protidrogový vlak bude na Českotěšínském nádraží ve čtvrtek 27. dubna. Program ve vlaku bude v době od 8 do 15 hodin pro objednané školní skupiny. Od 15.30 do 18 pak bude přístupný široké veřejnosti. Vstup pro zájemce o vlakový program je zdarma. Rezervace míst pro veřejnost v odpoledním bloku je možná na e-mailu válková@revolutiontrain.cz nebo telefonicky na telefonu 608 405 080. Délka programu ve vlaku je 100 minut. Minimální věk návštěvníků je 10 let a děti ve věku od 10 do 13 let musí být doprovázeny dospělou osobou. Nejlépe rodiči. Středisko volného času Amos zve děti a rodiče na oblíbené pálení čarodějnic. To se uskuteční v zahradě Amosu v pátek 28. dubna od 17 do 20 hodin. Na programu bude soutěžní stezka, workshopy, ohnivá show, malování na obličej a další. Těšínské minuty jsou na svém konci. Já vám děkuji za vaši pozornost a těším se někdy opět na viděnou.